A nebyly... Technikový pilové musíme. No to jo.
Hele, nebylo by lepší to držet to takhle mimo, ať si proto chodí, jako ty náskoky. No, ale aby vy jste stál, aby si do toho proto to asi dělá, levy. Že ona by se rozeběhla a šla by do toho, jo? Nevím. Tak, pojď, hop! Krásně. Už to drží jak pajku.